entre otras cosas, aventuras peligrosas en las que te arriesgues a vivir siendo feliz. Me darás entre otras cosas aventuras deliciosas en las que me arriesgaré a morir. Y seguiremos siendo quienes dicen la verdad, que vamos descubriéndonos con naturalidad, dando de qué hablar, dando ejemplo de cómo se debe amar. Poco a poco se me caen los besos en tu piel, mientras que mis manos quieren conocerte bien. Y en tu pecho un temblor delata tu intención de caer en la tentación. Co se Orestovi stalo? Co je mu? Bolí ho duše a žaludek. Má v sobě celé tři láhve rumu. To mi stačilo. Zbláznil se. Nech mě, já to zvládnu sám. Musím tě odvést, no tak chlapče. Takhle do těch schodů nevyjdeš, slyšíš? Dost! Si hlavu! Pojď, já ti pomůžu, pojď. Už jsem řekl, ať mi dáte pokoj, já nejsem žádný trouba. Ano, dobře. Jsi ale paličák. A odpusťte mi, slečno, jestli jsem urazil váš dům. Slibuju, že už se to nestane. Ne. Oreste, měj rozum. Poslyš, nebuď paličák, pojď, nech mě, ať ti pomůžu. Prosím tě, Benigno, jak je možné, že Orestes přišel tak? Já za to nemůžu. Nedlužím vám nikomu žádné vysvětlení. Nechte mě, prosím, samotného. Protože takhle já budu odteď žít svůj život. Sám. Oreste. Lehni si už. Ale já si nechci lehnout, slyšíš? Nechci si lehnout. O co jde? Teď budeš rozhodovat i o tom, kde si mám jít lehnout? To jako proč? Protože jsi paní tohohle domu? Jistě. Protože jsi Vianu Hebová. A já ne. Ne, Oreste, to s tím nemá co dělat. Já ti chci jenom pomoct, aby jsi odpočinul. Už vím, co když ti uvařím polívčičku. Kuřecí polívčičku. Nechci tvou kuřecí polívčičku. A nechci ani tvůj soucit. A nechci taky tvůj lítost, otravná boubelko. No jo. Promiň, zapomněl jsem, že to už nejsi. Ano. Ale líbí se mi, když mi tak říkáš. Vážně? Já můžu vědět, proč? Ty nemáš s mojí boubelkou nic společného. Ona nebyla pomstěchtivá. Zaštiplná. Ano, to je pravda, možná, že se tahle holka moc boubelce nepodobá, ale v něčem jsou si podobné. Co víc, řekla bych, že jsou stejné. Mohl bych vědět, v čem se ty podobáš Valentíně? V tom, co máme v srdci, Oreste. Já tě miluju. No. Te daré lo que tú buscas y es que a ti lo que te gusta es que yo le venda sueños a tu corazón. Me darás... Co to má znamenat, Valentino? Co víc ode mě chceš? Oreste, chci, abys cítil lásku, která mezi námi stále je. Máme přece ještě dost času. Ne. Děvče, ty nemáš ponětí, jak se teď opravdu cítím. Bojuju totiž vnitřní boj. A nejhorší je, že ho prohrávám. Ale ty ho vyhraješ, miláčku. Neboj, vyhraješ ho, protože jsi velmi silný muž. A já s tebou vždycky budu, abych tě podpořila a abych ti pomohla skoncovat s tou nenávistí, co nás rozdělila, lásko. Ale já už nejsem stejný, Valentino. Já už ani nemůžu vydržet sám se sebou.
Dneska jsem měl chuť umřít. Ale nedokázal jsem udělat ani to. Ne. Oreste, prosím tě, už to nikdy v životě nezkoušej. Miláčku, prosím tě, ty mě teď nemůžeš opustit. Nemůžeš. Poslyš, já ti dokážu, že naše láska to všechno překoná. Vždyť ty jsi mě taky podvedla. Taky jsi se mnou zahrávala. Všichni si se mnou dělali, co je napadlo. Jak ti můžu důvěřovat? Miláčku, podívej se, podívej. Podívej, tady je to, tady. Tady je srdce, které bije jenom pro tebe, miláčku můj. Uvědom si, že za maskou vší té nenávisti a pomsty je jen žena, kterou si kdysi tolik miloval, Oreste. Tady uvnitř je tvoje boubelka, miláčku můj. Tvoje boubelka. Tvoje. Miluju tě, Oreste. Ty budeš vždycky ta jediná, první a jediná láska mého života. Nikdy nebude jiná. Nikdy. Proč? Proč ty? Proč ty, Valentino? Která jsi byla to jediné krásné, co mi zbývalo? Proč jsi mě musela podvést? Dost, prosím tě, nemysleme na to, miláčku. Teď si musíme dát do pořádku život a musíme zapomenout na všechno trápení. Ale jaký život? Jakýž vždyť mě už žádný nezbývá? Protože nemám ani ten, co jsi mi dala. Protože se ukázalo, že všechno je lež. A tohle? Tohle je taky jenom lež? Ne, miláčku. Moje polibky, mé tělo. Jsem celá tvoje, miláčku. Trpěl jsem kvůli tobě. Dvakrát jsem se musela vzdát tvé lásky. Dost, prosím tě, už na to nemysleme, miláčku. Budeme počítat hodiny od téhle chvíle. Jako by to bylo naše poprvé. Zapomeneme na všechno špatné. Nevím, jestli můžu, děvče. Protože já se potápím. Já se totiž potápím. Prosím tě, pomoz mi. Pomoz mi, nenech mě padnout. Pomoz mi zasvěřit a zapomenout. Navždy, miláčku. Počínaje touhle chvíli, to bude náš jediný důvod, proč žít. Odpusť mi, boubelko. Neměli jsme to dělat. Ne teď, když se cítím tak špatně. Vím, že bylo odvážné za mnou přijít, ale cítím, že můj život se musí dát jiným směrem. Potřebuji ode všeho odejít. Od špatných i dobrých vzpomínek. Potřebuji vědět, kdo jsem. A objevit, co vlastně chci. Odpusť mi, že jsem používal masku, ale byl to jediný způsob, jak tě mít, když jsem cítil, že jsem tě ztratil. Nechci tě podvádět ani se skrývat za škraboškou. Ale taky ti nemůžu slíbit budoucnost. Protože ani sám nevím, jestli nějakou mám. Bylo krásné milovat tě jako Beju i jako Valentínu. Úplně jsem kvůli tobě ztratil hlavu. Nemyslím, že budu někoho milovat stejně silně, boubelko. Jestli přežiju tohle ztroskotání, jsem si jistý, že pro mě nebude bezpečnější místo než tvá náruč. Sbohem. Má lásko. Já vám nebudu zakazovat, abyste svou matku navštěvovali. Ale byl bych rád, kdybyste pochopili, že pro ní vůbec nic neudělám. Já už ji nikdy v životě nechci vidět. To já taky ne. Nikdy se nechovala jako máma. Jenom nás využívala pro tu svou komedii vznešené a decentní dámy. To je pravda. Žena, která nás přivedla na svět, neměla duši ani srdce. Kam, prosím tě, jdeš s tím vakem? Odcházím z domu. Je mi to moc líto, ale chci ode všeho na čas odejít. A nebraňte mi, už jsem se rozhodnul.
Tak tohle to se musí dozvědět slečinka Valentína. To znamená, že nebudeš na mé svatbě? Je mi to líto, princezno, ale nemám náladu. Přeju ti ale, abys byla moc šťastná. Věřím, že se Jordi bude k tobě chovat krásně. Nevím, co ti mám říct, brácho. Nečekal jsem to od tebe, ale nechci tě ztratit. Nezapomínej, že tady stále máš domov. A já tě vždycky budu považovat za syna. Jestli budu mít jednou sílu se vrátit, doufám, že s vámi můžu počítat. S jedinou rodinou, kterou jsem kdy měl. Oreste. Ach, bože, to byla úžasná noc. Jako když jsme se milovali poprvé. Miláčku? Oreste? Pane bože, co je to, ale... Co? To je dopis na rozloučenou. Ne, ne. Ne, můj bože, ne, to není možné. Slečno Valentino, mám pro vás obrovskou novinu. Pan Oreste se právě chystá odejít z domu. Co? Jak to víš? Ty jsi ho viděla? Kde je? Je jako hromádka neštěstí, loučí se s celou rodinou. Jestli ho máte ráda, tak rychle utíkejte za ním. Moc ti děkuju, že jsi mi to řekla, Nereido. Děkuju. Je v hale a víte, co řekl? Že se už do tohohle domu nikdy nevrátí. Ne, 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 to není možné. Oreste mě nemůže opustit. Teď mě nemůže opustit, ne. Strýčku. Strýčku, neměl si dovolit, aby Orestes odjel. Tohle je přece jeho domov. Nikde mu nemůže být líp než tady u nás. Jeho sourozenci i já jsme se ho snažili přesvědčit, aby neodjížděl, ale neuspěli jsme, Valentino. Můj bratr se velice trápí, sestřenko. Potřebuje být sám, aby se smířil se vším, co se mu stalo. Matku zavřeli za vraždu, Orestes odjel. Rodina Vianuevů se rozpadá na kousky. No jo, to je pravda. Naše rodina se rozpadá. Ale společně ji znovu vybudujeme. A já jsem si jistá, že Orestes nám pomůže. Jistě. Souhlasím se svými dětmi. Uklidni se, Valentino. Orestes se nám vrátí. Ne, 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 ne. Já tady nemůžu zůstat se založenýma rukama a čekat, až se to stane. Já teď Oresta potřebuju víc než kdy jindy. Potřebuju ho vedle sebe. Slečno, Valentino, vy jste mě volala? Ano, Benigno. Ty jsi byl vždycky Orestova pravá ruka. Ty přece musíš vědět, kam odjel. Já ho musím zadržet, já tady Oresta potřebuju. Nemůžu dopustit, aby mi odjel, to nedopustím. Oreste, všechno je připravené. Děkuju vám, kamarádi, ale myslím, že je na čase vyplout. Poslouchej mě chvíli, Oreste, prosím tě, ty si vůbec neuvědomuješ, co to znamená. Co budeš dělat úplně sám na moři? Myslím, že bys měl ještě chvíli počkat, tím nic nestratíš, Oreste. A na co mám čekat, Mate? Co? Jsem úplně mimo. Už nejsem Vianueva ani stříbrná Lily. Nemůžu být se ženou, kterou miluju. Je mezi námi moc zla. Kde pak, Mateo? Kde pak? Náš chlapec se rozhodl. Musíme ho nechat. Nemůžeme tak. Nic dělat. Tak hodně štěstí, šéfe. Pro nás vždycky budeš přítel. A na nás se vždycky můžeš spolehnout. Veď, Valibuku. Moc vám za všechno děkuju. Opravdu vám děkuju. Já budu někde, prostě někde v Karibiku. Budu se plavit po místech, co navštívil můj otec, kapitán Sevilla. A doufám, že se jednou opět setkám. No jistě. Určitě, šéf. Tak zbohem. Zbohem. Naschledanou. Nahoru. Tak jdeme. Oreste, neodjíždějí! Oreste!
Jak jsi mi mohla ve jménu lásky tolik ublížit? Tolik, že jsi mi zničila život a udělala ze mě nejzoufalejšího muže. Vůbec nechápu, jak mě můžeš obvinit z něčeho tak příšerného. Myslíš, že bych byla schopna pokusit se zabít svého manžela, otce mých dětí, Juana Angela, který je pro mě posvátný? A jak bych to udělala, když jsem připoutaná na kolečkové křeslo? Nechci pomyslet, co jsi vlastně za člověk. Žena bez skrupulí, bez soucitu k ostatním, pro kterou život nemá žádnou cenu. Začínám psát deník téhle cesty s těmi nejhoršími vzpomínky. No, dnes je nejhorší den mého života. Pluji k nejistému cíli. Doufám, že mi Bůh dá jednoho dne sílu vrátit se na zem, bez jakýchkoliv výčitek svědomí. V tohle opravdu věřím, že mi Pán Bůh umožní být ti za zhodem.